Na tom předchozím videu jsem udělal takovou hlubší práci, byl to kmen tak o průměru 20 cm. Sekírka nedoznala žádný újmy. Tady udělám něco takového jemnějšího, co se běžně spíš dělá s tou sekírkou, ale viděli jste, že kmen o takovémhle průměru s tím lze přesekat. Tady to bude štípnutí nějakého špalku a osekání něčeho drobnějšího. Tam to bylo spíš obouruční práce, teď spíš jako jednou rukou. Já jsem umyslně takový špalek s tím natočitýma letama, aby to nešlo tak snadno ještě s tím sukem. Jak jste viděli, tak má to své limity, co se týče šířky toho ostří. Jo, tady je lepší třeba potom sekat nebo štípat mačetou nebo spárangem, protože to má ten záběr větší. Tady, když se dostanete kousek přes limit toho ostří, tak už to jde do topůrka, je s tím třeba počítat. Proto je lepší to někdy sekat, jako štípat na ležato. Nouze by se s tím nechali udělat i chlupatý dřívka, protože i přes to sekání na tom předešním videu na ostří to nezanechalo absolutně žádné stopy. Možná, že zkusím oholit. Nevím, jestli to je vidět. Vnější práce samozřejmě bez problémů. Jako závěrem můžu říct, že ta sekírka má pochopitelně své limity, protože s váhou něco málo přes 3/4 kg se s ní nedá očekávat žádný zázraky. Tak jako třeba s nějakýma potínacíma sekerama, dřevorubeckýma nebo podobně, ale na to, na co potřebuje člověk v přírodě, na to přitáboření, něco seknout nebo osekat, rozštípnout, aniž by musel používat louk, zatlouct něco, tak si myslím, že je to takový ideální pomocník a právě díky délce tohoto purka získává i takhle lehká sekírka na párnosti. Vím, že ten kmen, co jsem sekal na tom předchozím videu, by velkou klasickou sekerou padnul nebo šel přeseknout daleko dřív, ale to bych zase nechtěl tahat na vlaťohu. Takže ještě jednou po třetí sekírka od Jirky a Vůrka, výborný nástroj a jak tak pozoruju, tak myslím si, že je z výborného kvalitního materiálu. Právě
třeba tady ten úchop, který není tak tenký jako dole, u toho Tomahawku byl po celý dílce tenký, je lepší, když se právě dělá něco tady v tom držení, to znamená jemnější práce, kde nepotřebuju takový nápřah a razanci, ale spíš přesnost.